Ještě kousek. A v prostředku musí být. Pojď, ty zatáčky musíš hodně holej, do otěže. Rovně. Neházej tělo. Buď to chtěj přeskok, jo, pokračuj dál. Pojď, válej, ty ke skoku. Boxe. Drž střed toho skoku. Prostředek. Pořád hlídej prostředek. Na otěži, hlavu nahoře, holej, hlava. Nekruť se nad tím skokem, levá otěž. Pojď. Posaď se a cválej, jenom cválej. Tak, dotočit na ten žlutý kolma. Hlava nahoře, prostředek, hlava nahoře. Chodí na prahu furt. Tvoj skok, samozřejmě, dělá 3, napiš tam otěže, jo? Napni si otěže. Dobrý. Kuba, prosím. Trošku přidej, ještě okolo. Ještě. Hlídej to, od toho výkonu zatáčí. Cválej. Potřebuješ cvál lepší. Dotlač ho. Ještě mohlo být výkonu, cválej, jo? Přeskok, zkus ho. Zrychli, malinko, Ještě. Hnedka, jeden, cválej ke skoku, pojď. Prostředek, hlídej střed toho skoku, levá otěž. Nahoru koukat, jdeme dál. Pojď, tlač ho do ruky, tlač ho do otěže, holej, modrý kolmák, prostředek. Jo, pojď klidně cválej, nevadí, on pak má ty pauzy využívá k tomu, že se odpočne, ne? Tak, on si udělá ten přeskok, jenom to chtěj, prostředek. Nahoru koukej, můj skok. Pojď. Prostředek, Aničko, naplá otěž, jo? Naplá otěž. Tak, postaď se, teď máš čas, teď si oprav ten sval. Zkus přeskok, když to bude. Válej po stěně, dlouho po stěně. Po stěně. Tak. Podrž otěže, levá otěž, dorovnáte, jdeme černej. Koukej na prostředek. Drž ty otěže pořád stejný. Výborně, prostředek. Kolmáka. Žlutej. Hodit, naplá otěž, prostředek. Dobrý, vidím snahu. Pochválit, jo? Tu ruku, jo? Pěkně zavři ty ruce, pěst a hlava nahoře. Holeň pořád vně. Prostředek. Levá otěž. No jak se odrazí, jako prd. Prdná. Dlouho po stěně. Hlavu nahoře, pořád koukej. Rovně, tak. Koukej na ten černej, naplá otěž, tělo zpátky, nevypadá zatáč, naplá otěže. Výborně. Kontroluj si ten příjem, nemusí letět, ať máš kontrolu. Teď si ho hlídej, kontrola. Jo, tak to je jiný kůl. Perfekt. I to, jak tě tady vyběh, se mi líbila tvoje reakce. Rozhejbát, holej, trošku pošimrát, pojď, ještě. Tak, výborně. Boxer, hlava nahoře, na otěži. Perfekt, kolmák, teď sválej, teď ho tam pomoct, teď. Na otěži. Tak, zase, ty zatáčce, jenom na rovný čáře má cval dobré, jo? Zatáčce to hlídat. Dobrý, prostředek, koukat. Oprav co? Teď přeskok, tak. Za malinko klidně do té kombinace, jo? Trošku klidnější.
sval, je dobrý. Vyčkej. Výborně. Koukat ke skoku. Zatím těže. Zastav ho, tě nikam neodveze. Koukej, olej. No, výborně. To je zmrt normálně. Ježiš, do kamery.